V této chvíli jsou na řadě aktuality z KTK. První informace o tom, co můžete sledovat příští týden v našem programu, a pak tu bude soutěž. Dnes máme pozvánku do Vily Machu na polévky. Nejprve tedy programová informace. V následujícím vydání nebudeme vysílat klasický kopřivnický magazín, ale náš vysílací čas budeme věnovat závěrečné besedě, která uzavře letošní předvolební speciály, připravené k volbám do obecního zastupitelstva. V kopřivnickém kinosále natáčíme besedu se všemi lídry volebních stran ve středu 26. září od 16 hodin a ve vysílání najdete od pátku 28. září od 16 hodin. Programové schéma bude vzhledem k délce pořadu mírně upraveno a beseda bude začínat každý den v 16, 22, 1, ve 4, v 8 a 12 hodin. Všechny besedy, které jsme letos připravili, včetně dostupných volebních programů, seznamu kandidátů a videonávodu, jak se dá hlasovat, najdete na našich webových stránkách www.ktkstudio.cz/volby nebo také prostřednictvím našeho kanálu YouTube. Nyní je na řadě naše soutěž a s ní jdeme do Vily Machu. Ta letos rozšířila svou nabídku o polévky. Každý všední den je vaří přímo ve vile a přijít na ně můžete od 11.30 do 16 hodin. Porce je to vydatná a doplněná čerstvým žitným chlebem. Variace polévek jsou upraveny tak, aby si na nich mohli pochutnat jak masochtiví, vegetariáni, tak i vegani. A o co dnes tady hrajeme? Výherci v dnešní soutěži získají 6 poukazů na polévku ve Vile Machu dle vlastního výběru. Již tedy soutěžní otázka. Abyste si mohli vybrat, na jakou polévku si v týdnu zajdete, kde budete hledat týdenní polévkové menu? Za A pouze na vybraných webových stránkách, za B v infocentru, za C na webových a facebookových stránkách kavárny Vila Machu nebo na menička.cz a na nástěnkách u Vily Machu. Odpovědi posílejte ve tvaru vaše jméno, mezera a odpověď prostřednictvím SMS na telefonní číslo 774 599 474 nebo e-mailem na adresu studio@ktk.cz nebo prostřednictvím formuláře na webových stránkách ktkstudio.cz/soutěž. Protože příští týden nebudeme losovat, protože vysíláme předvolební besedu, u závěrka soutěže je až ve středu 3. října. 10 hodin. O výhercích budeme informovat v dalším vydání kopřivnického magazínu a na webových stránkách kabelové televize. Poukazy budou připraveny k převzetí ve studiu KTK na ulici Záhumení číslo 1152 naproti spořitelně.